Ahoj děti. Probíráme stranu 33, dostali jsme se až ke třetímu cvičení, u kterého prosím přečtěte zadání. Ano, podle zadání dokresli, kolik je hodin. Tak si prohlížím první zadání. Ciferník je prázdný, takže tam budu dokreslovat ty ručičky. A je tady digitální čas 16.00. Aha, pozor. 16.00 to není dopolední čas. Kolik to je? To je odpolední. Tady k nám to končí dvanáctkou, Takže 13, .00, 14, .00, 15, .00, 16. 16.00 je 4 hodiny odpoledne. Takže si vezmu černou je to celý čas, tak bude velká ručička směřovat nahoru na 12 a malá kratší na číslo 4, jakože jsou 4 hodiny. To znáte, pozor, nenechte se zmílit tím odpoledním, večerním nebo nočním časem. Prosím přerušte video a pokračujte. Výborně, máte hotovo. Tak jak jste pokračovali? 23.00, ale já se dívám na všechny zbývající časy a všechno je to, všechno je to celá hodina. Takže já si vezmu černou a dodělám si tady nejdříve všude ke 12, protože všude je celá hodina. Tak a teď si vezmu červenou, abych dodělal ty ručičky krátké, malé, 23.00. Kolik pak to je? Jestli nevíte, tak tady počítáme dál. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23.00 je 11 hodin v noci. 13.00 je 1 hodina odpoledne. 20.00 je 8 hodin večer, no a 2.00, tak tady se to neliší, to je 2 hodiny po půlnoci, ještě je to v noci a tady je to také na dvojku. Tak, porovnáme řešení, juj, to je nějaké velké, tak to zmenšíme, teď už to můžeme porovnat, ano, máme to schodně, no a co vy? bezva. No a ještě, abychom si to procvičili, tak si tady vememe seso. Já jsem sám, hra pro jedno hráče. Tak, beru si ciferník, na ciferníku jsou tři hodiny. Pozor, aby mě to nezmílilo. Můžu tady mít buď digitální čas 3 hodiny a nebo odpolední, což je 15.00. Tak co tady je? 3 hodiny. Dobře. Jedeme dál. 4 hodiny. Jsou tady 4 hodiny, 4 hodiny tady nejsou, ale je tady 16.00. Čili na, tech, na tom ciferníku i v tomto případě je stejný čas. Jedna hodina odpoledne, jedna hodina tady není, ale je tady, jak jsem říkal, jedna hodina odpoledne. Můžu to hrát i obráceně. 22.00, to na ciferníku není. Kolik pak je 22.00? 10 hodin. Takhle. Když 22 bylo 10, 21 je 9. Tak a teďka zase zpátky. 6 hodin, tak to tady máme. 6 hodin ráno, 11 hodin, ano, 11 hodin dopoledne, hodina před obědem a 7 hodin ráno. Výborně. Procvičili jsme si i tohle, no, takže vy už jste se zdokonalili v porovnávání ručičkových a digitálních hodin.